Děkuji, že jste Čekamo. mě tak hezky představila. Dobrý den, vážení studenti. Jmenuji se Ilja, jsem váš lektor českého jazyka. Jak řekla paní Natalia, jsem z Kazachstánu, tohle je můj cestovní pas, na který jsem velice hrdý. Moc rád vás vítám na začátku tohoto kurzu. Během kurzu budeme mluvit převážně česky, ale jak už bylo řečeno, na 100% rozumím ukrajinsky a ruština je můj mateřský jazyk. Takže s tím nebude žádný problém. Mluvte jak chcete, já vám budu vždycky rozumět. Dneska se s vámi naučíme správně číst česká slova a správně je vyslovovat. Teď vás prosím, abyste mi trochu řekli něco o sobě. Kdo jste, co děláte, co budete dělat v České republice a tak dál. Řekněte mi prosím, jestli vidíte tuhle knížku, kterou vám ukazuji. Jo. Super, začneme. Jak jsem řekl, dneska se naučíme číst a správně vyslovovat české hlásky. Český jazyk patří do skupiny slovanských jazyků, takže čeština má hodně podobných rysů, hodně podobného s ukrajinštinou. To budete vidět vždycky na každé lekci. A naučíte se česky moc rychle a jednoduše. Tady vidíte české samohlásky. Českých samohlásek je 5. A, E, I, O, U. Určitě umíte vyslovovat tyto hlásky. Jediná složitá věc je, co se týká hlásky I. To není měkké I, ani tvrdé I. Je to něco uprostřed. Neříkáme I, ani I. Říkáme I. Stejně jako v angličtině, například still. Pokud už něco víte o českém jazyce, určitě víte, že české samohlásky můžou mít takové čárky, taková znamenka, která vidíte tady. Tahle ta čárka nám ukazuje, že tahle hláska je dlouhá. Dlouhá.